Domov pro seniory je určen osobám starším 58 let, lidem s chronickým onemocněním, s tělesným a zrakovým postižením a pro seniory, kteří potřebují pomoc jiné osoby. Jejich zdravotní stav jim neumožňuje žít v přirozeném domácím prostředí, a to ani s využitím terénních a ambulantních služeb. Nepotřebují ale nepřetržitou lékařskou nebo zdravotní péči s úkony na úrovni zdravotnického zařízení nebo služby osobní asistence a trvalého dohledu. Maximální kapacita domova pro seniory bude po dokončení transformace 45 klientů. Veškeré ubytování je v domově pro seniory poskytováno v bezbariérové budově se 2 výtahy. Většina nabízených pokojů je jednolůžkových. V případě požadavku na ubytování partnerské dvojice může být pokoj vybaven pro 2 osoby. K dispozici mají klienti zpravidla kuchyňskou linku, předsíň s vestavěnými skříněmi, vlastní sociální zařízení a balkon nebo zimní zahradu. V domově pro seniory je také 6 dvougarzoniér se společnou předsíní a sociálním zařízením pro 2 pokoje. Jeden z pokojů má pak jako příslušenství balkon nebo zimní zahradu, druhý kuchyňskou linku. Všechny pokoje jsou vybaveny signalizačním zařízením. Po dohodě s poskytovatelem může klient používat polohovací postel zařízení a pokoj si dovybavit vlastním nábytkem. Obyvatelé domu mohou využívat také společnou jídelnu, knihovnu, dílnu, tělocvičnu, společenskou místnost v přízemí a další společné prostory, zimní zahradu s posezením, sociální zařízení na chodbách, společnou terasu, balkóny a zahradu. Domov podporuje seniory v soběstačnosti a zajišťuje jim důstojným způsobem ubytování, pomoc při péči o domácnost, možnost volby stravování a potřebné péče. Především se jedná o asistenci při zvládání běžných úkonů péče o vlastní osobu, osobní hygienu, uplatňování práv a pomoc při obstarávání osobních záležitostí. Vše se uskutečňuje v bezbariérovém prostředí, které zohledňuje klientovo právo na soukromí. Ještě podložíme nohy, ano, můžete se pustit. Důležité je také zprostředkování kontaktu se společenským prostředím a zajištěním aktivizačních činností. Vítám vás na dnešním čtení, na naší pravidelné aktivitě. Co nás dneska čeká? Takže jako obvykle jsem přinesla nějakou knížku. Nyní máme rozečtenou knížku od Ladislava Špačka 10 let s Václavem Havlem. Takže z téhle knížky si přečteme zase asi 3 vzpomínky na Václava Havla. Také potrénujeme paměť. Čekají nás paměťová cvičení. Takže na dnešek jsem připravila číslovky v rčeních, takže budete vzpomínat a lovit v paměti a doplňovat číslovky do rčení, která jsem tady vyhledala. Mám tady aktuality ze zahraničí, třeba o jedné Japonce, potom tady mám nějaké zajímavosti o tom třeba, co se týká Čechů, kolik Češi vypijí za svůj život tekutin, kolik snědí masa, kdybychom to přepočítali třeba, kolik je to prasat, tak to je taková zajímavost. V domově je zajištěno celodenní stravování. V případě potřeby zajistí zařízení také stravování podle individuálního přání a dietního režimu klienta. V oáze vykonávají praxi studenti z odborných škol. Středisko sociálních služeb jim umožňuje získat potřebné praktické zkušenosti.
Ano, jsou to praktikantky, my máme navázanou spolupráci s mnohými školami. Ty, které jste viděla, o kterých hovoříte, patří do praktické školy v Novém Městě nad Metují. To je škola, která vlastně vychovává pečovatele a mají sebou mistrovou odborného výcviku, což si myslím, že je velice důležité, protože to je zkušená paní, která je vede tak, jak by služba o klienta měla vypadat. Jinak spolupracujeme s Evangelickou akademií v Náchodě a praktikují u nás z vyšších odborných škol, jak sociálních, tak zdravotních. A vždycky se snažíme, abychom jednak těm praktikantům byli vzorem a jednak, aby i ty praktikanti pod naším vedením se skutečně chovali tak, jak si představujeme, že bychom chtěli, aby se jednou choval obslužný personál k nám. Paní Chodilová, dobrý den. Budeme trénovat chůzi zase dneska, takže dáme zábranu dolů. Já si vás trošku vezu s růžkem nahoru, víš.